Stačí totiž takých slůvek sprška a zvuky rázem beránek. Prachy, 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 prašule, pro muže jsou mocná konzule. Když nám není k něco vadí, prašule to vynahradí, hodný jak se topí ve smůle. Prachy dělají z chlápka chlapíka, malý, tlustý, hloupý, nešiká. Když mají prachy kapku vlivu, není přece vůbec divu, že probudí v holce čertíka. Když mi ale okno